Láska přece kvete v každém věku. Pře, ale oni jsou tak trochu nesourodá dvojice, ne? A proto se do sebe nemůžou zamilovat? To samozřejmě, že můžou, ale... Věřím, že existuje nějaký jiný, lepší vysvětlení. No tak v tom případě mi ho řekni. Adame. Adame. A co? Měl jsi vizi? Ne, myslím, že ne. Přišlo mi, že jsi na okamžik mimo. Jenom jsem měl nějaký divný pocit z toho kluka. Myslíš, že se mu něco stane? Miláčku, já nejsem žádná vědma, já nevím. Mám jenom nějaké obrazy, ale nedokážu vidět nic jiného. Jasně, já to chápu, v pohodě. Adame, měl jsi nějakou vizi ohledně mýho těhotenství? Ne, to vůbec, ale viděl jsem něco divného. Hrabalovou přivázanou k židli, celou ubrečenou, jak má rubík v puse. Ty si myslíš, že... Já si nemyslím vůbec nic, jenom mě to prostě vyděsilo. I v souvislosti s tím klukem, jak jsme ho dneska viděli. To může být jenom náhoda. Dáš si kafe? Takže... Vy si... S tím nic nedělalo? Počkala bych, co se bude dít. Dobře. Užijte si Prima Plus naplno bez reklam s tarifem Premium. Nejlepší zábava v celé galaxii.